jestli mě slyší. Vypadá to taky, že je tam rozhodčí na Kofola Kurtu. Děkuju. Na Sentex Kurtu, jestli mě slyší, děkuju. Na Demos Kurtu. Na Demos Kurtu, Joko Lero a Cool Kids. Mám tam paní rozhodčí, slyšel rozhodčí, je tam, vidím jí, dobrý. A na posledním kurtu Indoor Jordan Minis a Crossover. Děkuju, super, krásně vás vidím. Takže jo, poprosím týmy, aby si střihli, pojďte na pozice, pojďte se připravit. Máme tady 14. kolo, chtěl bych začít za 3, 2, 1, pojď hrát streetball! Takže já bych chtěl připomenout, že tady u mě na centrálním kurtu Opičáka boj o třetí místo kategorie mužů, klauni SPS. No a pak samý finále, kurt Spalding, Hustlers proti ním, kolik? 45-40. To je finále kategorie U16. Kategorie U14, finále Airball proti ním Dangerous Sharks na kurtu, na sportkurtu. No a stejně tak finále na AFP Expedition kurtu, kategorie U12, All Star proti ním Jordanky. No a nás čeká ještě kolo 15-16 a pomaličku budeme konečně znát vítěze českého poháru roku 2016. Marco, pra
prezidentský hlášení pro tým Holčiček, Čísla a Kopretinky. Jestli mě tyto týmy slyšej, nebo jejich zástupci týmu Čísla nebo Kopretinky, přijďte prosím k našemu černému stanu. Někdo z týmu Kopretinky a Čísla. Potřebujeme se s vámi na něčem domluvit, přátelé, a my sledujeme předposlední kolo dnešního dne, kolo číslo 14. Máme odehráno 5 minut a 5 minut nám ještě zbývá. Takže poprosím, jestli mě slyší někdo z týmu Čísla a Kopretinky, přijďte prosím sem k nám. Zástupci těchto týmů Čísla a Kopretinky, přijďte sem k nám černým ústanům. Takže tím pádem je to hotový, děkuju. Vyděte se trojko! Trojko nebej! No a samozřejmě, aby to bylo napínavý, tak po kole číslo 14 nás čeká poslední kolo na všech kurtech. Uvidíte velká finále. 6 minut odehráno, 4 minuty do konce. Kapitán Gardíku Ruda tým, prosím, jděte za mnou. Marko. Marko, nepocej za něj, ne. No, přátelé, přátelé, je to tak, ale nás čeká posledních pár minut. Úplně přesně poslední 3 minuty, právě teď poslední 3 minuty. No a potom se vrhneme na poslední kolo. Na poslední kolo velkého finále českého poháru ve Stříbu. Marko. 8 minut odehráno, 2 minuty do konce, 2 minuty do konce. Takže pojďme, minuta a půl, poslední minuta a půl. Marko, igramo još!
10 vteřin do konce. Posledních 20 vteřin. Blízo, blízo. 15 vteřin do konce. Pozor na trojku. 10. Blízo, blízo. 5, 4, 3, 2, 1. Pojďte zatleskat před posledním úkolu. Takže děkuju, přátelé, a vy všichni pojďte na představení toho nejlepšího, co jsme sebrali po celé republice. Ty nejlepší týmy, které jsou tady u nás.